Na druhém ročníku filmového festivalu Třeboň jsou zastoupeny i studentské filmy a jedním z nich je i film Z lásky mladé režisérky Lenky Drncové. Vítám vás u nás, hezký den. Děkuji, taky vás vítám. Mě by zajímalo, co vás inspirovalo k natočení tohoto snímku. Já se celkově hodně zaměřuji na taková psychologická témata a hlavně témata z reálného života, takže by se dalo říct nějaké moje osobní zkušenosti a zároveň zkušenosti, co jsem pozorovala ve svém okolí, co se týče právě takových podobných milostných vztahů. Nemohu se nezeptat, co mm -hmm. připravuje třeba v nejbližší době. A teď připravuje svůj absolventský bakalářský film na Famo v Písku a opět se to bude zaměřovat na a, mezilidské vztahy. Tentokrát to nebude téma milostných vztahů, ale půjde o rodinné vztahy. Jste na filmovém festivalu Třeboň, vlastně už píšeme druhý ročník. Co byste popřála tomuto festivalu do budoucna? Tak filmovému festivalu Třeboň bych popřála určitě mnoho dalších úspěšných let a hlavně spoustu diváků a spokojených diváků. Já vám děkuji za milé povídání. Dnešním hostem byla režisérka Lenka Drncová. Děkuji.